Tak lidi, já vás vítám u dalšího vlogu. A je to vlog hned po tom dalším vlogu, co jsem vlogoval včera, což už asi máte na YouTubeku. Tak jsem se rozhodl, že vždycky chodím takhle se psem v těch kolem půl desátý a je čtvrtek, to je taky dobrá zpráva, takže jsem tu našel nějakou lavičku. OK, máme tohle psa, easy. A prostě ho venčím a rozhodl jsem se, že vemu stativy a takhle a točím tu nějaký vlog, nebo možná i nějaký hlavní video na hlavní kanál, takže uvidíme, co tu z toho vznikne. Takže já si to dám teď na stativ. Je to v pohodě, můj pes vždycky leze na lavičky, takže já nevím, co tomu jako je, ty vole. A snad mi slyšíte dobře, protože tu fouká vítr jako svině. A je docela zima, to jsem nečekal, já jsem tady v kratěsech. Tak lidi, já to zatím půjdu zatím do lesa a jdeme dál. Tak jo lidi, teď jsem tady našel právě nějaký úplně luxusní pařet v lese, ty vole. Úplně je takhle jakoby zatočený. A je takový úplně zvlášť. Když jsem to viděl poprvé, myslel jsem, že to šudra guys. Tak jo lidi, já vám teď ukážu místa, kde jsem natáčel všechny videa tady v lese. Jedno je zrovna tady přede mnou, který vy zrovna nevidíte, protože kamera je na opačnou stranu, než byla na tom natáčení, takže to prostředí zrovna nevidíte, ale teď vám to můžu ukázat, kde jsme všude na mě natáčeli. Nebo já jsem natáčel. Jo, takže tady někde stal stativ, když jsme natáčeli 3 litry mlíka challenge. A která už je na YouTube, vyšla ve středu teď. Takže to bylo první takhle video, takhle. V tom směru, to je přesně stál stativ, já to tady mám ještě naznačený od té doby. A takže takhle. A my jsme stáli s Pepou někde tady. Dokonce ten posed, na který jsem se pokoušel v jednom videu, ale na ten posed se vydal se nedalo, to je prostě sračka. Auto jsme někde natáčeli kousek to video a musím najít nejdřív to místo. Někde v těchto místech jsem natáčel to video s Pepinou YouTube quiz, tady už to bohužel nemám naznačený, to už asi skoro měsíc starý to video, takže někde v těchto místech. My jsme stáli takhle někde tak tady. Už jsem našel to mý místo na natáčení těch dvou asků. Natáčel jsem tady dva asky, ten jeden vyjde zítra na hlavním kanále, takže se těšte. A já jsem jako píča. Tohle místo tady hledal asi čtvrt hodiny. A pak jsem si všimnul, že je odsud vidět ten posed a to místo, kde jsem natáčel ty 3 litry mlíka. Tamhle někde posed. To si děláte prdla, toho jsem si nevšiml, ty vole. Ty mlíka jsou dokonce vidět odsud. Našel jsem tu balónek. A u toho necigu, to musela být party. Ve prostředku lesa, vole. No, kdybyste nevěděli, pes je teď tamhle vzadu. No a pes si tady takhle pobíhá po lese, je mu fajn a takhle. Daisy. Daisy. Hele. No jo. Tak jo lidi, právě jsem tu našel nějaký pořez, na který si sednu a řeknu vám nějaký takový informace. Tuto jsem tady hledal fakt ty vole nejdíl a pak si všimnu, že jsou tady vidět takový pičovin, to si děláš prdel, ne? No další věc je taková, že jsem nahrával video, teď než jsem šel do toho, na tu procházku jakoby, a venčím psa, ale tak to jedno. Nahrával jsem video a snad už je nahraný, já myslím, že jo, takže nahrával jsem video včera. Jakoby pro vás. A pak jsem nahrával video ještě na zítra pro vás. Takže na hlavním kanále bude aspoň úkol zítra. Takže se koukněte. A ještě třetí info, že jsem si takový, že jsem si tam na jednom paře s domálem rozbil hubu nebo kořenu, nebo co to bylo, mrtka jedna posraná, co je to jako je do piči. Tak jako lidi, na těch místech, co jsem teď našel, všechny tři, tak na těch budu natáčet pořád. Jakoby nějaký jasky a takhle. To jsou fakt kousek od sebe. Tak jo lidi, já se svým psem loučím. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odebírejte tento i hlavní kanál a u příštího videa. Čauko, rozlučte.